Já bych se chtěla zeptat pravděpodobně experta přes ekonomické záležitosti. Blíží se další období čerpání prostředků z fondů Evropské unie, z evropských fondů. Jestli jste již zvažovali nastavení parametrů, jak maximálně tyto fondy čerpat a vyčerpat, aby nedocházelo k těm situacím, jaké jsme zažili v uplynulých letech. Děkuji. Děkuju. Tak já jenom velmi krátce. Co se evropských fondů týče, tak jak si pravidla hry do značné míry určuje Ministerstvo pro místní rozvoj. Ministerstvo pro místní rozvoj v tuto chvíli právě to nové programovací období připravuje. To znamená, ty parametry, ty kritéria, o kterých vy jste hovořila, jsou teďka diskutovány na Ministerstvu pro místní rozvoj. Já k tomu přidám jenom svůj vlastní jaksi dojem z toho, jakým způsobem jaksi dopadlo nebo dopadá nebo dopadne to aktuální programovací období, které končí tuším v roce 2013, to znamená tímto rokem. Jako hlavní problém nebo jeden z hlavních problémů já vidím, že skutečně těch různých programů bylo příliš mnoho. Jo? To znamená, my nějakým způsobem máme nárok na čerpání evropských fondů ve výši XY a na nás záleží, jakým způsobem ty peníze a respektive ty projektové žádosti budeme administrovat. U nás jsme byli papeštější než papež a jaksi způsob, jakým jsme rozparcelovali ty peníze a jakým jsme jaksi vytvořili ty programy, byl skutečně velmi složitý. To znamená, u nás je řádově mnohem více programů, těch jaksi kategorií, když to tak řeknu, než je v Evropě obvyklé. A to samo sebou nese jaksi poměrně složitou administrativu, poměrně mnoho jaksi formálních chyb při vyplňování těch žádostí a tak dále a tak dále. Nechci se vyjadřovat ohledně toho, jakým způsobem s těmi penězi bylo nakládáno na těch jednotlivých, třeba v těch jednotlivých krajích, čtu noviny, podobně jako vy, takže jaksi dojem z toho dobrý nemám. Nicméně skutečně v tuto chvíli, a možná by to bylo na samostatnou debatu, v tuto chvíli jsou ty kritéria určována, ty parametry jsou stanovovány a je to věc Ministerstva pro místní rozvoj. To znamená, pokud to sledujete, tak si myslím, že v tuto chvíli byste měla být velmi ostražitá, tak aby, jak si řekněme, ta průchodnost systémem byla snazší, než byla v tom aktuálním programovacím období, protože zase nejsem odborník na přímo jaksi administraci evropských fondů, nicméně, když se s lidmi bavím, tak jako málo kdo říká něco pozitivního o tom, jak ten systém na straně České republiky byl nastaven. Jo? Podle všeho to bylo velmi složité, nepochopitelné a tak dále, takže tolik jenom moje krátká glosa k vaší dotazu. Děkuju.